Dobrý den, dámy a pánové, vítejte na stadionu Za parkem. Je 25. dubna, odpoledne, sobota a to je neklamně znamením toho, že uvidíme další domácí zápas vyškovských fotbalistů v rámci Moravskoslezské fotbalové ligy. Po velmi ostrém testu z před 14 dní, kdy marně vzdorovali vedoucí Olomouci a prohráli 0-3, dnes nás čeká úplně jiný zápas. Měl by to být vyrovnaný zápas se vším všudy. Přijede Hulín a poslouchejte dobře, Vyškov i Hulín má stejnou bilanci, 8 výher, 4 remíz a 9 porážek. Je na tom stejně, co se týká tabulky pravdy, minus 5 bodů. Je na tom stejně, co se týká nazbíraných bodů, 28. To znamená, jediný důvod, proč Vyškov je 9. a Hulín je 10. je jediný gól ve skóre. Takže dneska by se měl odehrávat velmi vyrovnaný zápas, no a těšme se na něj. Nejprve vyspovídáme trenéra hostí, pana Jindřicha Lehkoživa. Pane kouči, s čím jste přijeli do Vyškova? Bude to asi souboj vyrovnaných týmů? Jste na tom jak v hlediska bilance, tak nazbíraných bodů prakticky stejně, takže jedete pro 3 body, anebo za určitých okolností remíza by nebyla špatná? No tak my každý týden jezdíme, nebo chceme vyhrát, ať je to v Hulíně nebo na cizím hřišti, takže určitě chceme napravit výpadek z minulého kola a budeme se snažit získat 3 body a určitě zvenku budeme spokojeni s bodem. Podzimní zápas na konci září vyzněl pro Vyškov gólem v nastavení 2-1. Vzpomenete si na to? No, tak to si vzpomenu, tam jsme dotahovali, dali jsme gól a v přemíře snahy zvládnout vítězství jsme udělali v 93. minutě hloupou chybu a Vyškov nás s tím potrestal a bohužel nás byly oči pro pláč a neměli jsme ani bod z toho utkání. Zeptám se na to, jestli Hulín přijel v plné síle nebo máte trošku problémy se sestavou? Já myslím, že ty zranění, když nejsou úplně na 100%, tak kluci jsou nachystaní, takže já myslím, že jsme komplet dneska. Tak a ještě na to si dávat ve Vyškově, v jeho hře, na to si dávat pozor? No tak, ještě jsem neviděl zápis domácích, vím, že tady měli, říkali trenér, že má nějaké problémy se sestavou, takže nevím, kdo tam je, ale určitě, kdyby nastoupili v tým složení, co nastupovali, tak vlastně na ty rychlostní typy, na ty kluky, co tam jsou, takže ty nám dali problémy v zápase doma, takže to bychom museli určitě pohlídat. Říkám, nevím, jestli jsou všichni fit nebo ne, takže uvidíme během zápasu. Děkujeme moc, hodně štěstí a my se přesuneme na stranu domácích. Děkuji. Tak a z domácí strany barikády dnešního fotbalového zápasu Vyškov versus Hulín, tady máme před zápasem vedoucího mužstva pana Jaroslava Hejného, takže se zeptám jen na situaci ve vyškovském mužstvu před zápasem, hlavně z hlediska sestavy, protože s tou byl za poslední týdny problém. Tak jestliže byl v posledních týdnech problém, tak dneska je doopravdy problém, protože nám chybí 5 hráčů základní sestavy, to znamená všichni hráči kádru nastoupí v základu a na lavici budeme mít pouze 2 brankáře a 5 dorostenců. Vyškov Hulín 9. 10. místo a bilance prakticky stejná celý rok, to znamená, bude to dneska, jaká bude taktika? Budete chtít vlétnout a dát rychle góla, anebo trošku i z hlediska toho oslabení hrát zezadu? Tak co jsem slyšel, jak znám pana trenéra Machálka, tak prostě on svou taktiku nemění, to znamená určitě zase budeme hrát bojovný, agresivní, rychlý fotbal, pokud to půjde a budeme chtít v dnešním zápase zvítězit. Takže si myslím, že na soupeře opět vletíme a dokud to půjde, tak budeme tlačit a snažit se zápas rozhodnout. Protože to mužstvo je tak trénovaný, je tak připravovaný, myslím si, že změna by nebyla k dobrému. Dobře, děkujeme moc. No a my se pojďme podívat už na samotný zápas. Jdeme. Jedno zrovna. Je,
Pani, vidím velkou hlavu, velký příjem.
Zkusme to ještě! Na 2-1 hráč číslo 13 Lička Josef, za hosty potom hráč číslo 8 na 2-2 a 55. minuty opět hráč číslo 2-2. Hosté dnešní utkání tedy zvítězili 3-2. Tak Vyškov zůstal opět bohužel bez bodu, prohrál 2-3, my vedle sebe máme hráče hostí, Bronislava Červenku, kdyby vám to jméno něco říkalo, tak vězte, že je to ten Bronislav Červenka, který v trnovickém dresu dával goly v lize a teď hraje za Hulín, tak nám zhodnotí zápas. No, co bych tomu řekl, my jsme vstoupili do zápasu velice aktivně, dobrým způsobem, měli jsme tam několik dobrých akcí breakových, které jsme bohužel nevyužili, a kromě té jedné, co jsme s ním dali gola. Vyškov se mi zdál takový trošinku zaskočený tady tím způsobem hry. Bohužel po standardní situaci nám vyrovnali na 1-1, kdy už jsme se to bylo několikáté nepokryli. I v minulém zápase nám to udělalo problémy, tak je to velká škoda, no, protože v ten poločas mohl skončit nějaký 4-1 a asi bylo po zápase. Ve druhém poločase samozřejmě domácí přidali, dávali dlouhé nákopy, dobře to dosouvali, krajní halvy se tam krásně nabíhali, chodili do 1-1, což nám dělalo problémy, dostávali tam ty míče, dostali jsme opět ze standardky góla na 2-1, naštěstí tam po dvou vydařených akcích se to otočilo na 3-2, pak už se to nějakým způsobem ubránilo, protože těch posledních 20 minut už opravdu bylo spíš takové jenom nakopávání dopředu a bránění toho výsledku, už tam těch akcí moc nebylo. Vyhrál dneska šťastnější tým nebo lepší tým? Já bych to tak řekl na dva poločasy. Ten první poločas jsme si jednoznačně zasloužili vyhrát, možná rozdílem 2-3 branek. Ve druhém poločase ten zápas byl asi byl trošinku lepší, ten Vyškov, díky těm dlouhým nakopávaným balonům, kdy to zjednodušili, hráli tahově dopředu, jo, každý míč, co měli, tak šli vlastně s ním dopředu, což nám dělalo problémy. Takže v tom druhém poločase byl ten Vyškov trošinku lepší. Děkujeme, gratulujeme. No a půjdeme ještě na stranu domácích. A k zápasu, který pro Vyškov nakonec skončil porážkou, se nám vyjadří ještě trenér domácích, pan Miroslav Machálek. Takže v čem jsou hlavní důvody pro hry dnešní? Já jsem neočekával z naší strany nějaký excelentní výkon, protože ztráty těch zraněných hráčů jsou velké, ale na to se nebudeme vymlouvat. Jako, když jsem to utkání viděl, my jsme mohli vyhrát, protože soupeř to z mého pohledu odflákl, on je schopný hrát daleko lépe. Jo? Ale je to o tom, že tam máme ty 19-letý kluky, prostě situace před druhým gólem 3-3, tak tam byli 3-20-letí kluci a řešili to velmi špatně. No a třetí gól zase, no tak prostě sami za minutu necháme si otočit utkání. Pak už je to těžký. Vytvořili jsme si sice ještě dvě gólové příležitosti, které jsme neproměnili, ale já musím svému mužstvu za výkon poděkovat, my v momentálním stavu asi nejsme schopni, řekl bych, se prezentovat nějakou superhrou, ale je to o bojovnosti, je to o týmovém výkonu. Takže je tak znát ty zranění a absence hráčů, dneska to bylo asi hodně znát na té zkušenosti, jak jste říkal, na té zvýšené tvorbě chyb.
My už tak máme, řekl bych, velice mladé mužstvo. Jo? My tam máme staršího hráče, jenom Davida Honináře, a k němu, řekl bych, trošku starší hráči jsou Žoček a Werner Lička, nebo Martin Lička. A tam je problém ten, že zbytek jsou mladí a dneska tam šli další mladí a hráči po zranění. Tudíž my jsme nemohli očekávat nějakou velkou kvalitu. Chtěli jsme to ubojovat, chtěli jsme se porvat o výsledek a já si myslím, že jsme se porvali. Ten soupeř měl v prvním poločase šanci na 2-0 a pak už těch šancí zase moc neměl. A my jsme ty dvě šance si vytvořili, ale skorovali jsme taky jenom ze standardní situací, protože do té doby jsme nevystřelili na bránu. No? Takže bylo to o jednoduchosti dneska, o bojovnosti. Soupeř byl ten gol lepší. Na to jsem se chtěl zeptat, jestli vyhrál lepší nebo šťastnější tým, takže lepší? Byl lepší, když se podívejte na Lacigu třeba, jako co to je za hráč, prostě ten hráč má obrovskou kvalitu. Takového hráče my bychom tady potřebovali těm mladým, ale prostě je to těžké. Zeptám se ještě na jednu věc, první polovina tabulky trošku uniká už Budově, přece jenom teď jste se zařadili víc už do té druhé. Záchranářské problémy ještě nejsou, ale přesto není to tak úplně daleko. Jak ten tým zvednout? Počkat takhle, přijdou zase ti absentující hráči zpátky, anebo to musí prostě psychicky se zlomit samo? Ale to není o psychice, to je o kvalitě, to každý vidí, kdo se dívá na ten fotbal. My jsme na podzim se prezentovali úplně jinou hrou, udělali jsme si velký hřiště, kombinovali jsme, měli jsme rychlý kraje, prostě máme tyto atributy, nemáme, prostě nemáme na to hráče a ty hráči, kteří tady hrají, já vám to řeknu popravdě, jich 7 hrálo na podzim první B třídu a nebyli schopni přehrát mužstvo první B třídě, tak jako prostě to je prostě skutečnost a nám nezbývá než čekat, až se nám ti absentující hráči vrátí a problém je ten ale, že ty absence jsou dlouhodobé, takže pro nás je to velice těžké a na první polovinu já už jsem dávno zapomněl. Dobře, děkuju moc. Tak to je všechno z dnešního zápasu Vyškov versus Zvolín. Děkujeme, že jste se dívali. Přímý přenos vám přinesla nezávislá vyškovská kabelovka Nezvyk TV a Městský fotbalový klub Vyškov a uvidíme se zase za 14 dní na dalším domácím zápase vyškovských fotbalistů. Hezký zbytek dne.